Tak, jdeme na to. Co je? Tak co je s tím chatem tam? Nefunguje to, jak to? Už dobré. Už je to cajk. Tak jo. Jdem si dál užít tuhle skvělou hru. No. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. No jo, ty vole, musíme hrát. Musíme hrát, je to pecka. Co na to říkáš, co? It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Jo, chápu, jasný. To je dobře. Však ty víš jak. Pohoda. Já jsem právě nehrál jako příběh, takže... Oh dear. Some of these pages seem to be missing. Ale je lepší, že jsi dál, víš, že ti to na streamu nevyspoiluju, takže to je docela fajn. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your work is improving by the day, but you'll want to pay attention in herbology and právě taky ne, už jsem si říkal, hele, ta sleva mě přesvědčila. Plenty to keep me Do toho occupied while konečně you're jít gone. a jsem za You've to done rád, hele, exceptionally to well. super. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Paráda. 4 hlavní úkoly, 7. level, fajn. To zní jako plán, tyhle. Můžeme se naučit, no, máme tam nějaké věci, 7. level. Hele, výzvy, tady ty výzvy jsme splnili. Potřeba se vždycky aktivovat, tady ty výhody. Ale vedlejší úkoly, jasně, to si pak taky doplníme, ale hlavní úkol. Máme tady tenhle dokončenou. Legendární kápě, yes, legendární kápí berem. To se hodí. Výbava, pojďme. Legendární kápě, já teda mám tady, počkej. Jo, tohle, počkej, tady. Kápě.
co máme? Tady máme něco, a to je horší než to, co mám. Co jsem to získal? Jsem myslel, že jako legendární kápy, ale tu nemám. Jak to, že nemám tady? Legendární kápy. A nebo ten nějaký vzhled, ty vole, já teď nevím. Každý ten nějaký vzhled se mi nezdá. Ne, to se mi nezdá. Divný. Čau, Sleku, ahoj, ahoj. Ale uvidíme. Výzvy, ještě jednou se podívám. Za odměnu nový vzhled, to je nic šála proměny. Jo, tady, aha, počkej, hlavní úkoly. Legendární tohle bude potom. Tady byly legendární rukavice, kde je, ale mám do prdele ty věci, tady za ty úkoly. Legendární kápy, kde si to vyzvednu? Já jsem to tam aktivoval. A kde si to vyzvednu? To mě jako trošku zaráží. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Aha. Aha. Jak si to přečtu, tu zprávu. L3 je co? Kurně. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defense. Další obranné kouzlo, Please hej, complete nemám the moc to. assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Už mám kouzel jak... Jasně, poslouchej. No, dobře no. Mapa světa. Já chci jít hlavní to, já chci teďka... Já chci hlavní úkol. Protože chci... Protože chci lítat co nejdřív. Tak jo, nový úkol, pojďme na ty úkoly. Hele, tady máme. Jo, znaty se mám sejít, ale tady je nižší úroveň. Hele, hodina bylinkářství, no tak tu potřebujeme. Bylinky potřebujeme jak svině. To je jasná věc. A tady máme ještě soví poštu. Závěrečné kolo, skřížení hůlek a já se potřebuji ještě naučit nějaké další věci. Tak jdeme spolu na hodinu. Paráda. Paráda. Já jdu na hodinu bylinkářství, tak jdeme na to. Hej, počkej, kudy. Jo, tady, počkej, tady ještě truhla někde tady byla, nebyla? Ne, ta byla tady někde dál. No, dobrý. Tady nahoře je truhla nějaká. To ukazuje truhlu, ale jako nahoře. Nevím, to je jedno, to bude pak jiné na střeše asi. Neřeším, jdu na hodinu. A nejdu pozdě. Portuj do prasnic, ať můžeš lutovat dál. Jo, hele, já mám, myslím, že počkej, já věci možná mám, já teďka nevím, inventář. Já tady ještě mám asi místo, hele. Ještě jsem v pohodě, doufám. Jo, já nevím všechno. Jsem asi v pohodě. Jo, aha. Tak já se tam asi portnu a poprodávám nějaké věci, co nepotřebuju. I když já jsem něco už prodal, tak uvidíme. Počkej, mapa prasínek. Prásínky a jdeme třeba tady oblečení, tak to tady jdeme prodat. No, jdeme se portnout někde sem třeba. Třeba se sem portnem. A uvidíme. A pak půjdu na hodinu. Anyone at the ministry works a day in their life. Anyone can run a shop today. Mi něco prodat. Jo, pozor, co se mi ale líbí. Come on in and have a look around.
Jo, frére. Ne, v pohodě, jak sticky fingers, já jsem úplně v pohodě. Hele, já ale nevím, co používám a co ne, takže nevím. Hele, kápy pytláka, to můžu prodat, to je mi na prd. Čau, Maro, nazdar. Prodám kápy pytláka. To je horší než to, co mám. Tohle mám asi oblečený. Tady nevím. Tradiční školní hábit, to je za 0, ale zbytečně zabírá místo. Zbytečný. Tady brejle, tyhle, to nemá žádnou obranu, úplně o ničem, prodáme to. Kde Eržika? Během tohohle se jim vypl, aby toho nekecala zbytečně, víš. Tak, tady si můžu pak koupit, ale já nechci nakupovat, já chci tady loupit. Revelio, hele, počkej, ta bedna mě ale viděla. Ta bedna mě viděla, tak to je špatný. Já se musím sem vloupat. Zaletíme večer? Jasný. Já se tady s tím salabím, já se schovám. A dobrý den. Půjdu jakože nenápadně a ta bedna mě teďka nevidí. Ne, bedna mě nevidí, já jsem v pohodě, bedna je v klidu, nevidí mě. Pohodka. Ej, a je to, a je moje 500. Galeonů je tam. Dobrý den, jsem tady. Dám si káves a odcházím. Dáme to Madeiru, no. Hezký. Kde ještě můžeme něco vyloupit, tyjo. Já chci loupit všude, ale teďka ne, já teďka to kašlu, ale budu loupit potom. Já teďka jdu na tu hodinu. Musím na hodinu. Musím na hodinu, takže pojďme rychle na hodinu. Mapa Bradavíc. A jdeme na hodinu. Tady má naše hodina bylinkářství. Přesně tak. Tak, kde se tady můžeme? Já se hodím sem. Jsem ráno dodělal neurodělky ze včerejška, od 8 od rána sedím, ani nedělám nic. Aspoň si placený za nic, ale vím, že to je otrava, to je pak stejně nuda tam sedět. No. Tak aspoň můžeš mě na stream, to v pohodě. To dobré. Jdu na hodinu. Jdu na hodinu. Bylinkářství, velice užitečná věc. Čau, kovošrote, ahoj. Skleníky, fajn. She growing Punja's onion again. Doběj. To je fajn, Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here, you'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. Pěstouny. How thrilling it is to have Kolik everyone vyletíme? back Jo, together tak jak budeš again. doma, tak můžeme potom This year will be vyletět. filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Hej, já musím ještě Long Haul pak zaletět, tyjo. Ať dodělám tu tour, mám tam 2 lety ještě dlouhý. Ty vole, ať to stihnu. No dlouhý, 6,5, 7,5 hodin, tak nějak to tam mám, no. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. To se docela ještě dá. Vytáhneme mandragoru, pojďme. A
Škubí. Yes. Ty vole. To je psycho. To je psycho. Oh shit. To je mazec. To je psycho. To je dobrý jak svině. Zase špunty. Ty vole. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket. Je to prdel. Putting the mandrake right at ease. Reparo. To je takový akční RPG. Je to fajn, příběhovka, super, je to bomba. Baví mě to jak svině. Je to bomba, teďka za 21 € na Steamu je tam sleva, takže se hodí. Ty tady nikdy Harry Potter nějak nebral, jo, ale tohle je super. Počkej, pokecáme, ne, co je? Dobrý. I wonder if hippogriffs Doběj. not grass. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Málo jsem ohluchla. Líbilo se mi to. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting Disney. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Mifflin's fancy or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the zahradnický stolek, no, výborně. As you all should know from Professor Sharp's class. To nevím, co to je, sleku. Počkej, co mám? Výběr dostupná semena. Počkej, já potřebuju růst. Co to je? Malá rostlina. Jasně, mám jenom tady tuhle tu věc, tady třemdavu. Dobře, vybereme tohle. Zasadíme 9 minut, 10 a bude to ready. Pecka, ne? Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. To sviňák, kůše. Ještě pokecáme, ne, profesorko, co? What should I be doing right now? I'd like you to get some hands-on experience with the Chinese chomping cabbages. They're in the greenhouse, just across the footbridge. Mr. Pruitt will assist you with them. OK, tak já jdu. A čínský zubatý zelí. Ty vole. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Musíš zabrat silněji, Flope. No, páni. Ta je ale mokrá. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. To jako narážíš na mou zrsku tady, nebo co? I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Truskavice. Beru výhonky, beru. Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honor. Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage.
Bych to mohl otevřít, ne? A tak nemám ještě na to spell, abych mohl... čínské zubaté zelí, tak to jo. Go on. Grab a few of those cabbages. Čínské zubaté zelí. Ajej. Now, see that dummy? Dobrý. Bacha, mě Just toss the nepokoušej. cabbages at it. They'll do the rest. Posun čínského zubatého zelí. Podrž L1 a klikni R, otevřu si zvol čínské zubaté zelí. Cože? Cože? Čínské zubaté zelí a co? Jo, teď beru to čínský zubatý zelí a co s ním? Look at that. Aha. Hezký. Čínský zubatý zelí dobrý, ty vole. Mum planted some in her Dobrou garden last damage year to keep the dává. gnomes out. Did save her the denoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Trust me, Leander. I was imagining it the entire time. You were? I mean, of course, you're, not someone to be trifled with. I see that. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Dobrý. Co je tady? Berem. Sklízíme tady. Bomby. Co ještě můžu vzít tady, když už tady jsem? Já se chci naučit léčivý lektvary především, že jo? To budu potřebovat. To je asi hlavní věc, co se mi bude hodit. Hned jsem tady.
A už jsem tady. Zas. Pojďme pokračovat. Jebíčka. Tak, co? Kam jdem? Jo, potřebuju to. Splnit tento úkol. Incedio musím zadělat. Já Incedio tam mám. Co to melou? Já tam Incedio mám, ne? Tak co je? Já tam mám Incedio. Tak já to dám znova, jakože, aby bylo. Dobrý, to je rada úplně hovno, co mi tady dává. Hele, on to asi nezmizí, tyjo, dokud já to nějak nezměním. Tak já to jdu asi změnit, já vůbec nevím. Pojď sem třeba, to je úplně jedno. Boom, boom. A teďka dám tady boom, boom. A už jsme v pohodě? Ne, vůbec se mi to tam nelíbí. To je jedno, to zmizne, to zmizne. To bude v pohodě. Hej, co tady máme ještě? Moment, to si vezmu, to asi beru. Hej, zmizni! Hovno vidím přes tu nápovědu, ty vole, to je hrozný. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I tended to the Chinese jumping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green fingers. Čau, Jakobo, ahoj. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Hele, Jakobo, co bude, to bude. Jo, co bude, to bude. Neřeš co bude. Buď tě prostě baví to, co je, nebo tě to nebaví a můžeš jít potom pryč. Ale neřeš prostě, co bude nebo nebude, jo. Čau, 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 masakr. Já to tady ještě zkusím přehodit a uvidíme, jestli to prostě ta nápověda zmizne, ale ta nápověda mi tam trošičku jako nebaví. Počkej. Já to tady dám a znova to tady dám a... Hej, no to, já to vykásně víc, že to mám, ty. Ups, trošku jsem to zapálil. Nechci, ty tady to. Je to bomba, hele. No nic, jdeme si, hele, já to dám asi, takže já si tu hru uložím. A načtu si ji znova, protože tam nevím, proč mi to nápovědu tam takhle dává debilně, no. Zkusím ji nahrát znova, teďka. Uvidíme. Jo, třeba to zmizne, ta nápověda, to je tam úplně debilní. Jo, už to je dobrý. Už se to odbaglo. Tak, a my si jdem vybrat teda nový úkol. Jo, je to super, no. Je to pecka, hodně mi to baví. Tak, hodinu lektvarů. Jasně, lektvary, to je to, co přesně potřebujeme. Lektvary potřebujeme. Jdeme se tam teda nějak dostat, jo, rychle. Vezmeme to s kratkou. Jo, taky port, jo, jasně, je to taky někdy jde. Taky se to stalo, jo, OK. Ale jasný, tak ten port vlastně taky načte znova to ujíčko a tak, taky řešení, no. Tak jo. Kávis. A jdeme na to, jdeme na lektvary. To je teprve ono. To je teprve, co potřebuju. Potřebuji si kraftit svoje vlastní ty
léčí ty potky. Hej, já se mám, jak je na to nějak se podlaha. Tam mám například jako židli, kde se moje ta židle potom debilně naklání. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. Aby se You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Jako bych si dělal křivě, mám pocit. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety Hellstrom taky do toho pěkně spadl, It can no. heal some injuries, but not all. Point for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your To potřebujeme, jasně, potřebujeme lektvar. You never know when you might need it. Já mám docela velkou spotřebu těch lektvarů. Use a strong, even motion when crushing Tenhle ten učitel se mě moc jako ne to, on je jako jakýsi divnej. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Hezky. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Zvládnu všechno. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin. Professor Sharp said that Wigan-Weld potion can treat injuries. Hope I never need it. Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? No, at all. Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Jasně, a proto tam potřebuješ jen tak získat. A já budu největší funda, která prostě půjde černého, budu mít průser místo tebe, jasný, protekční spratek, bude to vyžehlí a já budu mít průser. Je to úplně jasný, to úplně vidím, to vidím. I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wigan-Weld potion. Oh, you're the new student. I've heard much about you. Thank you. I'm Amit, by the way. Pleasure, truly. And I've never seen anyone brew such a flawless Wigan-Weld potion on their first try. Well done. I'm glad I was able to get it right the first time. You must simply have a knack for potion making. Some students seem so confounded by potion recipes, it's as if they're written in gobbledygook.
A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. See you soon, no doubt. To je ukecanej. Dobrý den. Já tam jdu. A teď si tady dělám jakože jako nemusel bych, ale já. Všechno tady čorný. Pírkou, vole, to je průser, hej, to bude průser jak mraky, to je mi úplně jasný. A truhlu mu vyberu tady, jsem tady. Brýle. Hned si vezmu na sebe, ty. Beru všechno, tady jedno, ty. Všechno mu tady vyberu. Všechno vylutím. Hele, počkej, máte nějaký dopis? Datum, Aha, dobře. To je trošku šmejděníčko. Teď už jakože v klidu, nekouzlíme, jdeme. Pane učiteli, už to mám. Počkej napřed. To je pro toho chcípáka, mám tady tu kravinu. Here's the fupa feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. To bude You should get back to průser. brewing your Endurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. To bude průser jak mraky. My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one from J. Pippin. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. OK, tak jdem vařit, no. Should you chop the Didney or Jdem crush vařit. it? The wrong answer could Jak result s in vítanou. unfortunate Co mám loss vařit? of your eyebrows. Ten už mám, já potřebuju ten odolnosti lektvar. Přesně, to je ono. Jdem ho uvařit. Pohoda. 27 sekund, jo. A o co jde? Aha, on se vaří jako tady sám, jasně, dobrý. Beru. Perfektní lektvar. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! No, to říkám, průser jak svině. To je debil. To jsem neviděl. Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? A je to na mě, vole. Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. A je to v prdeli, His vole. accomplice will answer to me as well. A je to na mě, vole. Vidíš to? Mám průser, ty zmrde. Pojď sem, ty to vezmeš na sebe celý, ty vole. Mám problém jako svině. Wasn't expecting that literally to blow up in my To face. bylo úplně jasný. It was rather brilliant, though. Úplně jasný mi to better clean bylo. up. You should Pane finish brewing your potion profesore, if you pane haven't already. profesore, mě navedl. I brewed an Edurus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Ale nevím, o čem mluvíte, vůbec nevím. Prostě zatloukat. I'm not sure what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves.
Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Okay. I think each of us has had enough excitement for one day. Bradavice, mám pozbíranou výzvu, paráda, hele. Pecka, takže pojďme práce na výzvy. Úkoly ne, ale úkoly si dáme, hele, dáme si ten hlavní úkol. Domácí úkol asi kašlem, tyjo. Jdeme dál teďka. A podíváme se ještě na ty výzvy teda. Výzvy, úkoly, kde to bylo? OK. A ještě tohle. Šála pro premianty, jo? No dobře, dobře, dobře. A tady máme co zase ještě? Tady máme další věc. To by šlo. Korunovační klobouk získáme. Taky dobrý. Taky dobrá čorka. Pojďme se vybavit tedy novýma věcma. Co jsme to získali? Braille, jo. Braille jsou dobré tady tyhle. Ty jsou velice, velice fajn. Ukáž? Tak to jo. To by šlo. Co dál? Už to je všechno? Rukavice? Nic? Ne? V pohodě? OK. Nemám problém. Ještě za tím parchantem bych pokecal, ty, počkej. Ty hajzle. That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. Dobře. I appreciate your help. Co za to? I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Ne, dostal jsi do potíží, frére. Professor Sharp wasn't happy. Leave me out of your grand plans next time. Sorry to hear that. Hopefully he's already forgotten about it. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. No, tak dobrý. Naštěstí. Dáme si to, trošku vzhled, poladíme trošku vzhled ještě. Tady máme vlastně tu šálu nějakou pro premianty, že jo? Ukáž, která to je. Pro premianty, jasně, premiant jak svině, dívej se. Máme nějaký tady hábit, tenhle je dobrý. Legendární kápě. Tak to je boží. Tak to je boží. Ale já si možná nechám tohle tradiční školní, budu to chodit jak největší to, močka, ale proč ne, jsem ve škole, pohoda. Ale ne. Legendární kápě, takhle budu chodit tady jak největší to, kápo. Přesně tak. Kabát, ukaž, jo, to je ta kápě, dobré. Co tady obleky? Jak se oháklete? Černé magie oděv? To zní, ty vole. Šetříkový oděv, to je taky. Vězeňská uniforma z Azkabanu, to chceš. Jej. OK. Padáme naprosto kretenský. Si radši dáme oděné oděvčené magie. To nechám tady takhle. Uniformu. Bude to v klidu.
Co ten klobrc? Upravíme ho nějak. Čepice uličníka. Ojej. Klobouk černé magie. Nic moc. Vypadá jak to, vlastně cylindrem jak Yoda. Ale OK, no, dobře. Co brejle? Sundej brejle, pokecáme. Korunovační brejle, takovýhle jakože, proč ne? Tak ty jsou dobrý. Jo, to si dáme, to bude úplně jízda. Je to dobrý, no, jako i tady přizpůsobení toho a tak, to není vůbec zlé. To není vůbec jako zlé. Mám 18 stovek, věřím, že to není mnoho. Jdeme na další úkol. Jdeme na další úkol. Mapa světa, kde je ta? Tady je, aha, ona je tady v té vesnici. A já se tam nemůžu dostat, protože tam nemám port, takže se tam vydám. Počkej, toho bych se měl možná ještě připravit. A to je jedno, já tam jdu. Já už vyrazím na cestu. Vyrazím na cestu rovnou, hele. Nějak se to už zvládne. Potřeboval bych už teda jako to koště, jako. Nebo já nevím, no. Počkej, já vím, ještě úkoly mám tady ještě taky, tak bych nemusel lítat sem tam. Ne, to jsou domácí úkoly, ale zase se naučím nějaké věci. Setkej se s Naty, no, tak já stejně musím s tou Naty se setkat, tak je to jedno. Jdu tam. Musím teda jít s ní. Revelio. Odemykat zámky neumím ještě, že? To bohužel jaksi ne. Ty už máš koště, Hellstorme? Ještě ne, jo. Ty vole, potřebujeme koště. Urgentně. Se trošku proběhnu, no. Ale je to hezký, hra vypadá i dobře graficky, je to fajn. Je to fajn. Revelio. Off on another adventure, are we? Trošku těžby, nikoho nezabilo. Měsíční kámen se bude hodit určitě. Je to fakt hezký. Tyjo, že jsem té hře odolával tak docela dlouho, tyjo. Že... Mě psal tenkrát jsem to jako zvažoval, ale myslím, že Rodý nebo kdo psal, že to je kravina. Že to jako není otevřený svět, že to je prostě lineární a tak. Tak to je o ničem. Ale on to má otevřený svět, co jakože velký. Trošku se proběhnem tady. Tau. Dobře, skákat nebudu tak vysoko. Nebudu si vyskakovat teda. Hej, tady mám nějaký otazníček.
Tady bych to mohl trošku se na to podívat. Co to tady je? Dobrý den. Když už jsem tady, tak já se schovám, jo? Chceš? Klobouk! Jo, tak čarodějnický klobouk. Konečně. Špičatý klobouk, jdeme na to. Jdeme si toho oblíct špičatý klobouk. On sice ukáže je lepší, no je lepší než ten, co mám. Ty krávo, konečně něco pořádného, že? Ten je dobrý. Už můžeme konečně ukazovat trik se špičatým kloboukem. Dobrý, jdu pryč. I should investigate. Revelio. Co investigate? Pohoda, jdeme, běžíme, onem. Hele, houba. Počkej, příteli, kam jdeš? Co jsi zač? Blake. It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I am well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? Nevím, proč nehledali, nevím. Počkej, nebuď zvědavá. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Serona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. New home? OK. Mohlo by to být ale nebezpečné. Nebo pojďme to ráda slyší. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair, and you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Ale já teďka mám tady nějaký úkol. Trošku to tady prošmejdit. What's going on here? Co tam řveš, ty? Co tam řve, čůza? Pomoct cizinci? Jdem pomoct. I never thought Ranrock's loyalists would go this far. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer.
When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. Has Ranrock's lot ever attacked you like this before? They've been taunting and threatening me for a while now. But they've always believed that violence is the only way to get what they want. Things have taken a much darker turn of late. Ranrock is getting more powerful, and his loyalists know it. They feel untouchable. Ranrock assumed that all goblins would agree to follow him, but he was wrong. Many of us would like a diplomatic end to the discord with wizard kind. You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I am. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal, or associated with Gringotts. I'd wager my finest brush that Ranrock's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling. Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. Okay. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. Počkej, já tady mám ještě další hromadu úkolů, tyjo. Tady, no, zkoušky. Pomoc cizinci, přesně. To je teďka moje priorita. Jdeme tam zakročit. Hej, co je tady? After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be... They must have come this way. Think! Tak, co je tady za problém? I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be so... Enough out of you. Leave her alone. Přesně. Přesně, vy paršanti. I will not be cast about for your appearance. Stupendous. Dobrý. Roštípali na hovna. I'll watch the light go out of your eyes. Ale co je? Tak to se jdem podívat, co tam je, ukáž. Příručky, sbírky. A mě zajímá, co? Nepřátelé, tady, co to je zač? Tady toto. Oddělovacího kouzla. Co je kurva oddělovací kouzlo? Do prdele, taky mi dali zabrat. Pojď, půjdeš na... Močko. A dál. Jau. Do prdele. Nebo si vykrývat. Neumím. A přejď jo, pojď. Do prdele už zase. Já si musím dělat lektvaru nedělat jako hromadu. Máme čas teďka. Zapálíme. Dobrý, cajk. Ale jako lektvar mi to stálo. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you?
Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Knockturn Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher? Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the centre. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the centre of the symbols. Precisely. Would you care to do the honours? We can see what comes of our little hypothesis. Okay. I brought a trunk. Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Okay, jdu proto. Revelio. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swirl, and we'll see what happens. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Revelio. Co mám kurva dělat? Co mám jako dělat? Co mám jako dělat? Díváme se na podrobnější to. No, jsou tady šutry. These pillars are pyres, and pyres are meant to be K zapálení, no, jasný, tak to jo, tak to chápu, že jo, nejsou debil. Incendio. Tak tomu rozumíme. Zapál to. Už to nezapálíš. Hej, ještě jednou, znova, pojď, zapál to. Ne? Ok, sad na to.
Dobrý. The flames make the pyre sink. Dobrý, no. Curious. The pyres are back where they started. Proč? Incendio! Všechny naráz. Jo, všechny. Bez vás, zkouška hotová, že by? How beautiful! What a day. I can hardly believe it. Let's go. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now I've got what I needed, I shall return to the safety of my notes and books. Dobrý, pohoda. Pohoda, lahoda. Might I beseech you for some assistance? Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes, my name is Grace Pinch Smedley, of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Jo, já budu se potápět pro něco a ty se předám močit. To víš, že jo, to víš, že jo. Ale do jezera nás mi opravdu nechce, co teď? I'm afraid I'm not keen on mucking about at the bottom of lakes. Oh, please don't say no just yet. Perhaps if you understood my plight, you'd change your mind. Perhaps. What precisely do you need to retrieve, and why? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know of your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially, a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful.
Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. Greetings, young Slytherin. Scrope knows about the old book you found for Professor Fig. Scrope can help you. And you can help Scrope. Get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to. Especially Professor Black. To zní jako plán. Mám se tam ponořit, jo? Mně se tam fakt nechce, jako. Jestli si rozumíme, tak mně se tam moc nechce. A tak podíváme se a uvidíme, no. Tam jako skočil, jo. Uí. A umím plavat? Můžu asi plavat, jo, plavat, hele, L3. Co je L3? Tohle je L3. Ne, to je mapa. Co je kurva L3? Jaký podělaný tlačítko je L3 na... To já vůbec nevím, co po mně chtějí. Nevím, co je L3. Nevím, co je L3, ty vole. Tady je L3. Titulky? Jednoduše, stáhl jsem si je z netu. Koblího, velice jednoduše. Ale musíš najít ve vodě kruh od břehu a pak tam máš možnost. Jo, aha, já myslel právě, že mi to nějak nejde, že jsem nějak si v prdeli. Tak já jdu plavat. Měl bys plávat. Jo, já jsem si díval, no, jenom mě udivilo, že to nejde za máčkou, nebo nenabídlo to. Ty vole, poplavu takovou dálku tady, jo. This must be where the Pinch-Smedley family astrolabe is. Jo, tady, hele. Brýle jsem tam našel, nic moc. Šála. I knihovna tam jsou v té vodě. Scorpions, čau, děkuji za radoviňák, jo, díky, ono to právě vykreslilo, ale nevím, proč to jako nepotopilo, myslím, že se právě potopím na tom místě, kde jsem, víš. Ale děkuji za radu, každopádně. Astrolab mám, dobrý, astrolab mám, lektvar se hodí, to je dobré. Dobrý, ještě si beru další poklady, hele, rukavice. Nakonec se mi to asi docela vyplatilo, rukavice jsem ještě nějaký pořádný neměl. Teď už tady nějaký jsou, takže řekl bych, že dobrý, no. Ještě šálu jsem nějakou tam našel, taky dobrý, tyjo. No, fajn. To vyšlo. Jdeme jí ohlásit náš krásný nález. Já už potřebuju lítat, já potřebuju už lítat. Jo. Děkuji za YouTube odběr.
MC Škorpion, díkes. Ty vole, prochcanej, mokrý, no tak to je paráda. To je značka ideál. Vyskoč tam. Ne? Ne? Tak vylez normálně, no. Pohoda. Tak, stalo to za to. Akorát se mi skřivil plášť. Bagnul se mi plášť. Dobrý, už je dobrý. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? Ano. Ano, a nechám si ho. Hej, to je dobrý. Ano, je tvůj, ale ne zadarmo. Přesně tak. Tak by zareagoval Groll. I did, but it wasn't easy. I shall need to be compensated. I see. That's fair, I suppose. A reward, so to speak, for finding the buried treasure. Thank you for recovering it. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. 20? Tak to ti hodím do té vody, ty močko, to si tam plav sama, to je hrozný. Za 20, jo, no tak to mě teďka podělala. To mě normálně podělala. Chápete to? Jak mě ta čůza podělala? Prý za 20. A já jsem to rozbil zbytečně, no to je jedno. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. If you're here for my wares, I'm afraid I still don't have my carts. Not sure how I'd fare in a little place like this. To jsem našel více v tom vaku, než co mi dala tam ta čůza. Orn, about your carts. Oh yes, still missing, unfortunately. I'm hoping they return to me soon, but I fear my hopes may be in vain. To vyřešíme potom, jo, v pohodě. To vyřešíme potom. Nějaký tvoje tady srandy. Já si vyřeším tady svoje. Já si vyřeším svou hlavní misi a pak se půjdu věnovat tady vedlejšákům. Já potřebuji lítat co nejdřív. Já chci prostě lítat. Přepohybovat se po zemi je přece úplně nedůstojné. To je jasné. Přece se nebudu takhle nedůstojně pohybovat. Pohybovat to po zemi. Označit hlavní úkol, jasně. Scrope? Who is Scrope? Revelio.
To je pěkný sice. Tady zkoušíš. Kam to dáme? Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Kam s tím? Levioso. Incendio. Co to je? Ledaže. Jasně, máme tady další věc. Hleda, že bych si udal schody, že jo, někam. Otázka ale kam? Otázka kam schody? Revelio. I've always said that travel broadens the mind. Uprostřed kamenného kruhu. Jasně. Jasně, tady uprostřed, hele, další tady do toho. Trošku pomůžeme tady tímhle, ale otázka je, čemu nám to jako bude dobrý, a to se natáhám, tak jako ze srandy. Jasně, už to máme. Už to chápu. Máme to, ne? Teď mi to spadne stejně celý všechno. Pojď sem. Yes, mám to. Pumpkins. I think I know just the place. Pohodka. Jdeme dál. Revelio. Levioso. Accio. Máme ho, paráda. Rozbil jsem celý záhon na sračky, ale mám to. Down to the water's edge. Okay. This had better not be a trick. Čau Martine, čau, čau, čau.
Nevím. Já jsem to chtěl rozbít. To chtěl vyřešit jako tímhle geniálním způsobem. Co je tady toto? Houbičky, to je jasné, bereme houbičky. Ten dekl si beru. Ne, tak ho zvedneme. Prej ne, ale uděláme jinou věc. Trošku jsem doufal něco jiného, ale... Teď nevadí, mám teďka stejně jiný úkol. Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. No. Happy to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. Okay. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honour her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. No. How did you know that I'd found a book, and that it's missing pages? Scrope and the other house elves are good at staying out of sight. Scrope hears and sees many things in the castle. Scrope knows how to keep secrets. Tell me more about this treasured ring. Oh, it's adorned with the Black family crest. The headmaster would be pleased with Scrope for returning it. How did you injure your ear? The Blacks have a tradition of decapitating their house elves when their service is no longer required. One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope and got a bit too eager with a cleaver. Scrope was able to convince the sweet girl of his value and now views this small injury as a reminder of her good heart. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages. And the ring. Tak jako jo, jdeme. Píčo, tak teď jsem se lekl, vole. Kurva, to je žába na hovno. Píčo, to je 9. level, vole. Tak to jsem hajzlu. Tak teď jsem v prdeli. Tak teď jsem v hajzlu. Teď jsem v prdeli.
Tak to už ne, vole, nerozdíchám, vole, tohle. No, to bylo jasný. Ty, vole, podělaná žába. Tak, to je hustý. No, hezký, no. Podělaná žába. Jaký sejmu, tyjo. Podělanou žábu. No, a je to... A ji podpálím, vole. Levioso pomůže. Žábu zapálíme, vole. Já budu uskakovat. Ej, ale potřebuji uskočit. Do prdele, teď jsem vejsnul mocnej útok. Tady máš, ty vole. Píč. Eldra. Fuj, tak to bylo hnusný. Au, ona ještě není mrtvá. Nejdu, že jo? Fuj. Tak to bylo hnusný nepřítel. Budíš, no. Další, jo. Ty je. Tady máš ty sráči. Tam je trošku víc, tak to jsem v řiti. Tak to jsem v prdeli. Levioso. Dáme Levioso, vole. Tě usmažím. Tak. Tebe taky, vole. Počkej, ne, tebe nemůžu usmažit. Incendio. Accio. Ti moc nepomůže, vole. Levioso. Pič, ne, prosím, neumírej. Incendio. Prdeli. Levioso. Incendio. Yes. A další. Kolik těch skurvených žab tady je? Levioso. Ty vole. Incendio. Dobrý, jedna žába dole. Poslední, ne? Levioso. Incendio. Ty zapálím, no, svý. Omráčím a... Pojď. Prstní dotáhne. Dobře. 5 z 5. Tak, to bylo jako poněkud nepříjemné. Pojďme dál. Sbírky, co jsem tím získal? Počkej, sbírky, koukneme tady, co tady vůbec máme za věci, nějaké rostliny, bla bla bla. Ale hlavně tady budou ty jiné výzvy. A mezi nimi bude souboj určitě. A tady... Yes. Recept na vlastnost bavení. Ochrana proti obojživelníkovi, to by šlo. A další. 10 boží, tady je co? Dál. Fuj. Tak to bylo poněkud nepříjemné. Rebellion. A já asi půjdu ve stealthu, ale to už je pozdě. Už jsem to tady jaksi vyřknul. Aha, když se namočím, tak už se mi stealth dá do prdele. Tak tam šlo okejhák.
Bude drahý, to bude drahý. Why would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes. Skínul. Could it be? A visitor? Oh! Ah! Ooh! Ah! The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. No. Takže... I'd like to have those pages if you don't mind. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages. Na zapovězený les tam nejdu, ty vole, to zní hrozně. I think I can guess how you died, but who did it to you? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze. After that, I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, if you do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Why did I need the toast to get in here? Oh, that was Apollonia's idea. Seems some squids love toast. They should have taught you that at Hogwarts. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor, whatever's sure to cause the most chaos. He dropped them after a particularly aggressive romp through the library. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Revelio. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Where did you suggest we meet? Near the Forbidden Forest. Easy enough to find from the castle. Look for a foreboding tangle of thick black trees. Nebude asi úplně safe, co? I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Revelio. Tak asi jdem, no. Hodil by se mi prostě to, víc slotů, je málo slotů, 4 sloty na spely je docela málo.
Já potřebuji třeba světlo a tak dál a to je úplně v prdeli. Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollina's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. That boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves. Vylezu tady, nevylezu. No nic, tak podíváme se na hlavní úkoly opět. Co tu máme? A ještě máme domácí úkol, hele, tady na tohle asi kašlu, jdeme na domácí úkol. Hodinu obrany, no to je během dne, dobrý, tue, takže jdeme, takže uděláme to tak, že půjdeme zpět. Počkej, tam je hlavní úkol novej, aha. Zapsal, takže musíme sem, ale ta je trošku... Potřebuji napřed sem. Napřed domácí úkolí, pak zábava. Tak jo, no, tak jdeme zpátky. Jdeme zpět někam. Někam se hodíme zpět. Zapovězený les, tam nejdu. Tam odmítám jít. Jdeme chrápat nebo něco. Nevím, jdeme. Třeba tady, to je fuk. Je posuneme čas na den. Aha, možná, že můžeme jít rovnou. Tam pak bude asi možnost jako čekat nebo tak něco. Tak jdem. Jdeme na výuku. No, venku už evidentně jdem. Revelio. Přes moh bych mohl, no jasně, jasně. Hele, pohoda. Dominiku, ahoj, vítám tě, čau, čau. Já se pěkně projdu tady. Já se pěkně projdu. Rád si to tu prošmejdím. Pak projdu celou tu školu, celý Bradavíce, všechno projdu. Revelio. Jsem trošku zabloudil, ty vole. Trošku jsem se to nechal uníst. Během tady nahoru. Počkej. To si beru. Tady je zas, tady ta ptákovina. Aha. Tak to je boží, no. Super, vole. Revelio.
Jo, jasně, ty vole, zas tady ta sranda. Zas tady ta sranda. Hele, uděláme to jednoduše, nebo to uděláme složitě, vole. Děláme to jednoduše. Dělej. Jasně, sova, jednoduše, zdrák, jasně, chápu. Jo, jo. No, OK, no. OK. Tak, tady to budeme mít. To je na hovno. Mi to neřekl, on mi to neřekl, ty vole. To je grázl. Jo, on totiž ještě, jasně. Jasně. Jo, to je idiot, vole, dobře, tak pojď. To mi to nebyl schopen normálně říct na to. Na rovinu. A není ono, potřebuji jiný ten. Tady tento. Jsem špatně, vole, co to je? Co je do prdele toto? Já nemám ty obrázky, tyjo. No tak, výborně, děkuju. To je hned jiná. Já to nevím jenom co znamená, jo. Já nevím co znamená, jak to vypadá. Já nevím co to je, jak to vypadá, kurva nějaký leviatán, vole. To je úplně blbě. No. Tak počkej, vole. Já to zvládám, to je v pohodě. To já zvládám. Nemá možnost, OK. Vodní příšera, mořský had, může to. Jako klasický drak bez křídel, OK. Krásnický, aha, tak to nebude ono. Tak to bude toho tady. Toto je ono, toto je ono asi, to bude asi ono a to druhý. Tak uvidíme, ukáž. Ne. Nevím. Co je toto? Otevři to.
vole, tam to nejde úplně. To je plná kravina. To je úplně stupidní. Tady bude tohle. Tady to není ono, já vůbec nevím, co to, ten další znak není, co to znamená, nebo jak ho mám kurva najít. Vůbec není dobře. Ty vole, tak to nevím. No, tak hele, tak pozor. Tak to mění situaci. No, tak to by mohlo teoreticky být, ty vole. Bože. Ne? Tam někde je ten klíč na to. Hellstorme, jak to má být, ty vole? Ajíčko se s tím neví rady. OK. Nesnáším tady ty puzzly, tyjo. Hej, tak v pohodě je to, já to, ale... Tam totiž se měla najít taková ta, už to vidím. Už to vidím, jo, takhle, už to chápu. Počkej, ne, že chápu, ale... Jasně. Jo, to by mělo být správně. To by mělo být správně. Já to chápu postup, to nemusí vysvětlovat, jen to ajíčko vysvětlovalo postup, o to nejde, ale... Ale já potřebuju to... To mám dobře. To mám dobře, a teďka tady tu druhou kravinu. Druhou kravinu. Jasně. Mhm. No, jsme doma. Doufám. Tak hovno, počkej, tak jináč. Tady toto, ne. Jsem v prdeli, ty vole. Do pičí. Jo, součet kolem dokola musí být to, co je uprostřed. Jasně. No, tak to je průser, že? Jasně, chápu. Tak v tom případě tady to je jasný. Tady máme. Jestli to je tabulka, kterou jsem našel, jestli je správná, tak pavouk je 8, že jo?
Pavouk je tady 8, to je v pohodě. Takže tady potom máme teda, no tady potom stopro bude teda, ty vole, no jasně, už to vidím, tady je úplně něco jiného, moment, už to mám. Tady je úplně jiný obrázek, Tady je úplně jiný obrázek a tady to je on, jo dobrý, už mám správnou tu, já si musím uložit ten obrázek. Protože ten budu potřebovat, no. Nebudu na to prdět, to musím Dominiku vyřešit tyhle věci, to se na to nejde vykašlat. To se tak nehraje. Se musí vyřešit, chápeš? Dívej se, jaký krásný jsem tady našel brýle, jo, díky tomu, díky mé houževnatosti, jo. Krásné, lepší brýle, dívej se, tak to je bomba, ne? Jo. Čau, pse, nazdar, první dojmy, však ta hra už je relevantní dlouho. U mě je relevantní teďka nejvíc, já jsem to nehrál. Ta hra je skvělá. Ta hra je boží. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Nespoilovat, rozhodně. Tady to se trestá banem, tyjo, spoilování. Jdeme na hodinu. Revelio. Ty vole, tady běhám jak vocas. Mohl jsem se portnout, já vím, že jo, ale... Musíš to projít, ne? Poběhat trošku. To co děláš? Ty močko. No, si naučíme nové kouzlo. V prasinkách jsem byl už, jo. Zatím jsem tam naskočil na chvilku a šel jsem zpět. I hope you were able to take care of everything I had asked you to Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Dobrý, to si jdu ekvipnout, ale místo čeho si to dám? Místo tady toho.
Místo tady toho si to dám. Ježíš Mariano, to bude průser zas. Já nemám dost jako místa na spely, to je hrozný. Ukáž, jdeme si to nacvičit. You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. To zní jako plán. A dál? Tak. A jdeme na to zapovězního lesa, no to bude Mordor, tyjo. No to bude Mordor. Pak budu mít víc místa ještě, jo, tak to je dobrý. I když jako i tak se v tom zorientovat bude docela nářez. Co řvete? Vás utrhnu. Hej, pozor, tady to je nebezpečný místo, vole. Úkol už jsem dělal, ale jen jeden, je to možný. Počkej, tam je, ne, počkej, co tam je? Jo, tam je pak na to, no uvidíme, no. Ale já jdu dál a uvidíme, co se bude dít. Tady nějaký les, to je pohoda, ne, prej. Pojď sem, já tady poškubu trošku. Merlin úkol, jo, jeden jsem dělal, no. Tady to je v pohodě, prej nebezpečný les, Tady nebezpečný les říkali. Oh. Here I am, as good as my word. No, paráda. Takže... We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now, where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Dobrý, no. Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks. A stone bridge, a waterfall, Počkej, já bych ale potřeboval. A lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Já bych docela potřeboval to. Asi neviditelnost, ne? Se mi tady nelíbí, jako. Surprising how much of this is. Popravdě řečeno, moc se mi tady nelíbí, jako v noci. Přes den jako, ej, pavouci, ne, tak konečná, nazdar. Tady se otáčím a odcházím pryč. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek? A je to v piči. Co se děje, vole? Ty vole, to je 20. level, to ti jebe. Se posrali, ne? Když se posrali, to je 20, vole.
No dívej, vole. Jsem trochu v prdeli, vole. Tady je obtížnější porazit, já jsem v hajzlu, mě zabili na ránu. Co tady dělám? Co tady dělám? Co tam dělám, to je 20. Tak to je v piči. Tak to je v piči. Nic, kašlu na to, já tam proběhnu. Run, bitch! Run! Nothing to do now but keep going. Já tam proběhnu, já to prostě rašnu. Rush B. The waterfall. For a thief, Jackdaw is surprisingly as good as his word. Rush B, dobrý, jdeme, pojďme. Hej, pozor, tam nejdu. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures. Máme portál, dobré. Portál máme, dobrý. Hrobka. Hrobku máme, dobrý. Jsme v pohodě. Intramuros. No. Už se to otevírá, paráda. Aren't you a little far from home? Tak to jsme, tak teď jsem. Tak teď jsem v hajzlu. A kurva! Kryj se! Ne, kryj se! Kryj se! Proč se nevykryl? Ale kryje. Zde mám moc lektvary, vole. No, tak jsem, vole, v prdeli akorát. Do prčic, tak to je špatný. Úplně mi to nejde. No. Jdem znova. To musím rozštípat na hovna, jinak to nedopadne dobře. There it is. Just at Intramuros. Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Kurva, to minul. Off on another adventure, are we? Ty vole, teď to musím vykrýt, ne? Vole, ne. Klastej. Dobře. Jsi v prdeli. Pojď. Tak, a je to. No risk those loyalists will Fuj, report no back to tak to Ranrock bylo now. ostrý. To byl souboj. Let's see where Jackdaw has led me. Fuj, no teda. Ty jo, no dej pokoj.
wonder how big this place is. Revelio. Něco jsem udělal. Impressive. That must be where this all leads. Jako přituhuje trošičku, no. Řekl bych, že malinko přituhuje tady. Trošku nám přituhuje. Počkej, já jdu špatně, ne? Ne, jdu dobře, ale bude to bolet. A málo lektvaru, to jsem prostě pozor. I wonder if any of my spells will help me through this. A je to v piči. Incendio. Potato. Stupefy. Expelliarmus. Incendio. Stupefy. Ty vole, kolik jich tady je? Svině, pavoučí. Fuj. Hnus fialovej. Nemám rád pavoucí, ty vole. Nemám rád pavoucí. Jdeme dál, já nevím, kudy přesně. Tam si moc nechce, tam to bude jako, vole, smrdět. Já jdu tudy, tam to bude nějaký hnusný ten určitě. Tam bude určitě matka, tyjo. Na čem to hraju? Na PC. No, Levioso, ale ne. Naštěstí to healuje jakože mimo. Co je tady to? Počkej, tam je nějaká truhlice, to mě zajímá trošku, ale. Ne, to jsou nějaký. To chci se na ní dostat. Hej. Pavoucí, vole, pryč. Ne, chyť se. Na gamepadu. To už je vidět podle rozložení toho. Brýle, které jsou ale horší než ty, co mám. To je všechno, jo, pro co jsem tady šel, no dobře, no. No tedy, dobrá. Kurva. Au. Ne, to bylo moc na blízko. Už nemám ty, no.
Dobrý, no to vykrývání je velice důležité. No. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot. There's no sign of him. Zajímavé, no, zajímavé, velice. Ale bohužel lektvary už nemám, no. Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. No. Perhaps the next symbol is hidden somewhere. Jo, hele. Dobré. Se mám být výborně, výborně, samozřejmě. Revelio. Pavoucí, fuj! Mám rád pavoucí, ty vole. A tihle jsou asi nějak jako v pohodě, ne? It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Děláme se tady. Tam bych taky mohl, ale já se podívám teď sem. Tady je truhla. Not a headless skeleton in sight, but I may as well help myself to this. Hustý, no. Revelio. Tady taky něco máme na druhé straně, pojďme se podívat. Malý průzkum je, tam jsou zase pavučiny, tam zase boje neštěstí. Ty. Aj, počkej. Incendio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but ty vole, kokony, dej pokoj, fuj. Levioso. Tak tady se mi to nelíbí, vole, tady to je 3 prdele kokonů tady. A kde jsou kokony, vole, bude i matka. A kde je mat? Incendio. Co když spálím ten kokon? Jo, to pomáhá. A do prdele. A naštěstí jsou to, naštěstí ty malí jsou docela v pohodě. Hej, tam je nějaká... Ty vole, to mě ne to? Dobrý, vymlátili jsme pavouky, vole, pohoda. Zkušenosti se hoděj.
A tady pěkná truhlička. Nic moc. Ty já tady lozím takovým tím a žádný jako moc dobrý klobouk tady nebyl. Incendio. Počkej, já tady mám to druhý, který by to mohlo... Čím to opravím? A to asi obejdu, že jo, raději. Já si to obejdu. Ale mohl bych si nějak asi přesto dostat. Možná tím opravením, že bych to opravil, ale nevím. Hej, ale já to dám radši tudy. Já si to dám radši, tady pěkně projdu takhle. Pojedeme. Nespadni, kurva. By nebylo dobrý. Ale tady jsem... Ty vole, teď jsem to použil včas. Že já kokot jsem sem lezl. Au! Do prdele. Usmažit. Ty vole, co teď? Teď jsme v prdeli. Ty vole, dej pokoj. 8 legs is simply too many. To je nářez. Potky nemám, no. Potky nemám, bohužel. Nemám si jak vyhýlovat, jo. A tak co, tak pavouky tady vyčistíme a bude to dobré. Nemám splněný nějaký ten, když jsem tady pozabil tolik pavouků. Jako třeba tady toto. Hele. Souboje, ano, určitě, dívej se na to. Toto nic. To nic. Tady pavouci budou určitě, ne? Ne, skřetí. Pavouci budou tady taky 100%. Hele, pavouci, dívej se, paráda. Trnění. Děláme se na výbavu, co bychom tady mohli ještě použít. Ten klobouk, co jsem tam našel, nebyl nic moc. Mám tady trošku moc klobouků, tyjo. Pak pořešíme. Co brejle? Hele, ne brejle, maska. Tahle maska... 17. To je určitě jako hezčí, no. Nebo hezčí, tak jako, to je dobrý, no. Dáme si to tady, ale vizuál dáme jiný. To 100%. Jo, pohoda. Jako, nevím, no, bez těch potek jsem docela v háji. Budu to mít dost těžký. Not a headless skeleton in sight, but I may as well help myself to this. Já se musím asi vrátit na to místo, nebo to je tady odsáď, jo, to je tady tohle, jak jsem tady byl. Tady jsem byl, dobré, pohoda, mám to celé projité. Ty Hellstormy, jak jsi tohle to prošel, tyjo. Docela těžký. Ale baví mě to mega. Mega mě to baví to.
16. level máš, jo tak to se ti prochází, tyjo, úplně jedna báseň, to chápu. Že to je pro tebe v klidu, no. Nicméně... Tak to si prošel s prstem v nose. Sluneční brýle jsou lepší než to, co mám. Moje pozice jsou plné, ale tak to je nemilé, ovšem, ale. To je nemilé. Budu muset prodávat věci. Budu se muset vydat na prodej věcí. A stejně nejsou nějak jako to. Ha. Chybící stránky, nemůžu ještě najít, nemám. Teď pojedem tudy. Jsou dobré věci. Znič zelené. Počkej, já když teďka otevřu a bude tam věc, tak já ji nevezmu, nebo se mi zničí? Co se stane? Nechám ji tam, aha. Počkej, a kde mám jako věci? Toto je 20 z 20, aha. Jdeme něco zničit. Tady ty zelenky, to je za 60. Abych to radši prodal, já to půjdu prodat. Co když se portnu do toho a prodám to? Já to jdu prodat. Tady si to dostanu pak zpátky, ne? OK. V tom případě. A já si nemůžu ani portnout docať, aha. Tak to je blbý docela, to je hodně blbý. To je hodně blbý, do prdele. Modrý věci si nechám určitě, zelený bych teda zničil, no, ale za 60, ty vole, 60, to je dost. Nemám nějaký močkový věci úplně. To je hrozná škoda. Nic, tak to zničím, no. Hele, toto je za 0. A teď jsem tam nějakou věc nechal, ne? Nestalo se, že jsem nějakou věc teďka tam jako zapomněl? To je dost možný, ne? Já se tam ještě podívám zpátky, když mi to psalo, že nemám místo, nebo co. Ne, tak jsem něco vzal, jenom jsem měl plno. Proč se nemůžu odsaď portnout pryč? Já potřebuju nutně se odsaď portnout pryč. Ale tady totiž ona ta mapa je teďka nedostupná, no. Takže to fakt musím zničit. Do prdele. Tak znova, no, tak zničíme zelené věcičky, no. Měl jsem to prodat, dokud byl čas. No uvidíme, no. Třeba se dostanu do části, kdy se budu moct odportnout. Boží, takže zase nějaký zelený rukavice, paráda jak svíně. Který jsou jako lepší, ale... To prdele. Lektvary. Lektvar se mi velice hodí. Tam je ještě truhlá, tam je ještě truhlá.
Tady je truhel. That's odd. Hábit. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this. To je v prdeli. Zelený věci, takže. Kurva. Obleky teda nic, no. Hábit, tak můžu zničit akorát ten zelený. Píči. On je lepší než ten, co mám. To je v hajzlu. Ještě ho nechám, no. Mám 2 místa. Doufám, že to bude stačit. Dostanu se sem pak znova na tohle místo. Prdele, dívej se. Modrý věci taky, ty vole. Budu ničit modré věci? Kde to jsme? Abych ničil modré věci? Tyhle rukavice hold prostě zničím asi. Jsou lepší, ale bohužel je zničím, no. Revelio. Jsou tu pěkný věcičky. Kam dál? Tady tudy potom půjdu. Revelio. Se vážně potřeboval jako portnout někam pryč. There it is. The bridge. It's almost complete. More spiders. These can't be what beheaded Richard Jackson. Potato. Ty vole, teď jsem se kryl, kurva. A kurva, ne. O ne. No tak jsem v prdeli. Teď jsem to zjistil. Budeme vykrývat. Vole, nelíbí se mi, co dělá. No já ho nezapálil pořádně, kurva. A jsem chcípl, ty vole, to v prdeli, no. Ty vole, no, pěkný, ty jo. Tak znovu a lépe, tak tohle bude docela na hovno s těma potkama.
fridge. It's almost complete. Nic musím lépe vykrývat, nebo já nevím, tyjo. More spiders. These can't be what beheaded Richard Jackson. A jim jako dává dobrý bomby tady tohle. Tohle je dobrý. Že vykrývat a nechávat si... Ne, špatný směr, vole, špatný směr, vole. Ne, pryč. Jsi debil. Se zahrabal. Tak pojď si trochu zalítat, pavoučku. Not my fault you're a deadly great spider. Boží. Pojď. Já jsem ho zabil? Jsem zašláp, ty vole. Počkej, zahrabává se, svině. Ne, zase úplně debilně vejstnutý. Levioso na něj moc nezabere, co? Tak, teď mu dej. Ty vole, ne! Ne, zase debilní směr. Musím zaměřit i na toho šmejda. To je ono. A toho velkýho zmrda. To je ono. Teď na dalšího, teď na toho, teď na toho. To je ono, teď už to bude lepší. No, to je parádní spell. Ty vole, počkej. To je lepší, když se zaměřej. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Hustý, no. To byl trošku jakože drsný fight. Vás vole, školní hábit, tyhle věci, no jako, hele, to je v prdeli, co? To je v prdeli, hábity tady mám, já mám tady nějaký. Mám si nechat, no ty na prodej se hodí, že jo, hele, zelený, počkej, tak tenhle je jakože lepší, ten si asi obleču. Tenhle si nechám na prodej. A tenhle teda zničím. Dobré. Rebellion. I'll need to look around for the symbol.
Dobré. Fakt na hovno ten inventář, no, že si člověk musí co zvětšit inventář hlavně. Taky. Spoustu věcí naraz. A napřed, já chci napřed to. Něco se mi tady nelíbí, hele. To je jedno, jdeme. We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. Tak to asi nebude moc hezký, si myslím. Aha, nebude to hezký, já to věděl, tady to nebude pěkný. Já to věděl, vole. Kurva, jedný Levioso, vole, na Levioso se vyser. Au! Sakra! Prosím, můžeme začínat tady někde odsud. bez těch lektvarů to je fakt jako mizerný, no. Hezký. Počkej, že tihle parchanti budou trošku náročnější, no, tyjo. Na údržbu. Tak pojď, jeden na jednoho, jo. Aha, ten se nedá, dobře, tak jo, tak jsme se skámošili, doufám, teďka. Tak pojď, kámošu, co? Ne? Trošku tě rozprášíme, jo? Jen tak nenápadně. Ty dva naraz? Co když na tebe hodím? Au, ne, zase zapomněl jsem se schovat, ty vole. Dobrý, no, paráda. Aha, tak jo. Překaz výpravu udělat zásobu, no. Já mám od začátku pořád všechny lektvary. Hustý. No, to chce vždycky na výpravu si udělat. Jich dost, bez nich to budu tady, to bude pain jak svině. To mi nepomůže.
Který to chytil zás? Krysák. Tak ho trochu smahnem, no. Ha. Chytej. Nabijeme si tam ten. Vyplatilo Hellstorm, je to pro no. Pojď, usmažíme. Teď tihle dva to bude horší, no. To bude jiný čendal. Teď jsem uhýbal, kurva, teď jsem uhýbal doslova. Vyplýtvaný spell, děkuju, ale počkej. Ukážu to zle. Kolik jich máš, vole, ty parchante? Vyhnu se všemu. Zapálím tě. Levioso na tebe asi moc nezabere, dobře. Co to? Taky moc ne, vole, dobrý. Náčendo, vyberu ti toto. Tohle mu aspoň něco udělá. To není úplně dobré. Ty vole, fuj! Hezky, to bylo dobrý kombíčko, ale. Ty vole, paráda. That's unnerving. What's happening? Ne, už ne. Už jsem měl dost zbytek. Ne, v pohodě, jsme v klidu. Já už jsme asi v pohodě. To není dobré znamení úplně. How am I being protected? What sort of magic is this? Aha. Takže já jsem v pohodě. Tak to je sweet. I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. What is this place? Revelio. Zajímavý. Pěkný. Can it be? It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can.
Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Pak zpátky, asi doufejme. I'm a bit confused, sir. Why is this room called the map chamber? I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Prosím, ať tam je portál, tyjo. Dovednost. Za každou kozmickou získáš jednu dovednost. To je paráda. Nové dovednostní body. Paráda. Tak jo. Jdeme si na dovednosti. Co si odemčem? Od 5. úrovně. Paráda. Takže jich mám teďka hromadu. 6 jich mám. Tak to je hustý. To mě zajímá, co teda si mám objevit. Hele, jádro. Nová sada kouzel, to je přesně to, co potřebuju. Podržte R2, stiskněte v určitém směru pro přepínání na odemčenou sadu kouzel. To přesně potřebuju. Tohle přesně, myslím, potřebuju, že jo? Co víc sad kouzel, to je ono. To se mi hodí. Co se ještě hodí dál? Hej, co jsou takové ještě must have? Počkej, já potřebuji vidět, jaký jsou nejlepší talenty, ty vole, bro. Jaký talenty si mám vybrat, ty vole? No, znalost kouzel určitě pro mě asi to zásadní, si myslím, no. Přesně tak. Dáme si znalost kouzel, to budeme další sadu, můžeme používat víc věcí. To bude dobré. Jo, ono to jde i vrátit zpátky, to je taky dobrý, že si to můžu rozmyslet kdykoliv. Co maskování? Co je na to stealthově, hele? Rychle běže během použití, to by šlo taky, ale... To by taky šlo, možnost, jakože mě míň odhalej. Co? To je taky dobrý docela. Kouzla, co kouzla, jaký kouzla? To je taky, ukáž. Kolem tvoří ohnivý kruh. To je taky fajn. Hej, tady je spoustu dobrých věcí. Je spoustu dobrých věcí.
A ještě jsem chtěl možná jednu věc. Na to ještě nemám úroveň, já si to ještě rozumím. Černá magie, počkej, pojďme do černé magie, tyjo. Černou magii asi nechcem. Já taky přemýšlím, já jsem si odemčil jako 100% sadá kouzel, jo, v téhle chvíli. A co je znalost? Počkej, tady je znalost kouzel 2, znalost kouzel 1. Jo, já si dám 2 sady kouzel, si tady dám, odemču asi. No, mi stačí 1 zatím. Dívej se, nějaký sady, počkej, jak to funguje, ty sady. R2. A tady mám pak jakoby další sadu, tak já si do té další sady nahodím takový ty užitečné věci, jako třeba tady to zastírací kouzlo asi tady dáme asi opravu, možná, nevím. A tady dáme třeba to světlo, nevím, jo. Tak nějak, jakože bych to dal. A pak můžu vlastně si jenom přepnout tu sadu. No. Když chci jako něco dělat, jakože to. Lumos. Tak si můžu, jo, v pohodě. Zatím mi stačí, asi tady ty 2 sady mi zatím stačí, no. Jo, 2 sady jsou zatím v pohodě. Zatím. Tak, a jak se dostanu pak zpátky? Mám tam nějaký port teda, nebo něco? Dostanu se sem později určitě, takže pak si vyberu zbytek později. I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? Dobrý, no. A počkej, jak se, no, abych se sem pak dostal. Jo, hele, dobrý, máme mapu. Hurá, tak to je fajn. Tak to bude rozhodně fajn. To bude rozhodně fajn. Počkej, já si musím zapnout úkoly. Ne, mapu mám, dobrý, tak já to opustím takhle na tvrdo. Já to opustím takhle na hrubo někam, do školy to hodím, to je fuk. Hej, kam jsem se to dostal? Hlavní síň, pojďme třeba. Ne, já musím dostat se asi ven nějak klasicky, ne? Jo, prostě klasicky. Tady, do té škole, já jsem se dostal tímhle do této místnosti, tady ve škole, aha. No tak to je pohoda. I'm
back at Hogwarts. I wonder when A víš, co udělám asi napřed? Já půjdu pryč, já půjdu do prasínek a prodám tam ty věci, co potřebuju prodat. To bude to, co asi udělám teď, jako... Ne, nemůžu? Ne, nemůžu? Asi nemůžu teďka ještě, jo. Dobře, no, tak sorry. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Book. Hej! Pojď sem. Stránka se bude hodit. You need to learn Depulso, the banishing charm. Useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Jo, to přijde taky čas. Já teďka ale... Ukáž, už se můžu tam portnout, už bych mohl. Prosím, můžu do prasínek už. A už můžu, dobrý. Tak jdem do prasínek. Prodáme věci a bude to v pohodě. Zase můžeme fungovat. Jsem tam zničil spoustu věcí zbytečně. Je to pecka, že? Je to pecka. No, když už jsem tady, tak já se tady trošku porozhlídnu. Trošku se tu Trošku se tu porozhlídnem, ne? Kdyby tady bylo něco zajímavého. Aha, je na ulici, dobrý, nic se neděje. Tak nic, to byl jen takový, to byl takový joke. Tak jdem to prodat. Hej, jo, máme to, nějaký věci neidentifikovaný. To nechci, já chci prodat. Prodám tady tyhle ty věci, co jsou horší než to, co mám. A co stojí nějaký cash. Co neprodal nějakou chujovinu. Radši to zkontroluji, jestli jsem neprodal nějakou blbost. V ruce máme jedno, tady budeme používat teda co? 17, to je jedna stejno. Takže tady ještě můžu prodat tady ty modré sluneční brýle. A v podstatě i ty druhý. I tady ty sluneční brýle unikátní. Jo. Tak to ještě taky prodám. Tady můžu prodat. Počkej. Tohle je lepší. Ale je to levnější. Má cenu nechávat si nějaký vylepšení tady ty unikátní předměty. Asi bych prodal maximálně tady ten jakože cylindr, ale... Je ten kabát, jo, třeba legendární kabát, ale má prostě slabý útok. Nevím, jestli ho nechat nebo ne, jo, to je taky jako jo. Nebo jim význam upgrade, myslíš, že ne? Počkej, zeptáme se AIčka.
Se vám většinou nevyplatí nechávat si legendární předměty s nižším level. Jo. Nechat si vždy jen aktuálně nejsilnější. Dobře. Tak v tom případě to bude velice jednoduchá volba. Oblečeme si to nejsilnější z nejsilnějšího. Tady to jako na stejno, nechám si... Já si možná nechám tady tohle. Tohle si asi nechám, jakože. A prodám tady tohle za těch 200. A nebo to je jedno, prodám tady tohle zatím. Tak. Pokrývka, jsem teda říkal, že necháme tohle. Jo, tak fakt nechávat jenom to nejsilnější teda, no. Nemá smysl to. Podle teda AIčka, pokud nám nekecá. Be sure to stop by whenever you're about. Jo, tady vidíme, že máme lepší, že jo, Clobrec, takže ten prodám. Tenhle taky. Tohle taky prodám, ty jo, dívej se, kabát za 2 kila. Paráda, tohle je na stejno, nevím proč to tady je. A tohle taky. Počkej, to jsou 2 stejný. No tak já prodám tady tohle. Tady tohle prodám. A ještě se kouknu teda, jestli mi něco zbylo. Tam jsme řešili brýle, že? A já myslím, že brýle. Já tam mám tu masku nasazenou. Jo, tady ty brýle prodám taky. Tak je to fajn vědět. A nebo prodám tu masku, ale já prodám ty brýle. I suspect you have a sharp eye for fashion. Dobrý. Be sure to stop by whenever you're about. To bychom měli. To bychom měli a jdeme zpátky do Bradavic tedy. Zpátky do Bradavic. Řípeme úplná talita. Já si musím zase hodit jiný ten ještě vzhledy jako. Transmogy. Rukavice, mám tady nějaký pěkný rukavice. Legendární rukavice si dáme. Transmog na tohle si dáme. Tady ty brejličky. Profesora kouzelných formulí, ne, dáme ti vole. Budou OK. Transmogy se hodí, no, určitě. Tady má ten špičatý klobouk. Tady je takový. Tenhle si dáme. Musí mít špičatý klobouk, že? Co by to bylo bez čaroděje? Bez špičatýho klobouku. Šála pro premianty, no jasné. Premiant jak svině. Legendární kápě. A tohle nevypadá úplně blbě. Tohle jako rád. To je dobré. Tohle je cajk, je to takový jako uniforma, jasně. To jsme tam nechali. Tak, hele, máme tady asi dost. Nemáme souboje s pavoukama, těch jsem tam dal taky už hromadu, že jo. Kde jsou pavoucí, ty vole. Hele, chybí mi jeden pavouk, abych měl to helmu. Nevadí.
Jo, ještě úkoly se kouknu teda, který úkol si půjdu teďka dělat. Hodina létání, yes, a na tohle, přesně, já chci jít, tak, paráda. Hodina lítání mi právě začne za okamžik, paráda, jupi, jupi, budeme lítat, konečně. Konečně budeme lítat, doufejme. Po čtvrtá můžeme začít, dobrý, jdeme, pojďme. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Welcome. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up! Up! Up, you stupid ratty school broom! Pojď mi up. Pojď mi up. Up! Hezky. One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. Naskoč a jedem. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. I'm getting the hang of this. This'll take some getting used to. Jízda. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Jasné, pojďme, taky tričky. Nějaký lakírky, ty. This next set of rings will take you around the grounds Jdeme. for more of a challenge. Pojďme, trošku to nabombíme. What a view! Hello. Jedem dolů. Nice day for a flight. Jedem, hej, to je bomba. To je super náhodou. Good, I've got this. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. To je dobrý, tyjo, to je docela fajn. To docela fajn používá. Wow, to bylo go around, tyjo. Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Co za krakena, nebo? Chci to trošku cviku, ale bude to dobrý. This is rather fun. Jasné, pohoda, hele. Úplně veget. Oh, well done. Have a moment. Ty vole, bylo. Profi. I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton.
Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Utěk z hodiny, to zní lákavě. A nedostaneme se do problému. Kagawa seems strict. I wouldn't want to get into trouble. Kagawa won't even notice. Besides, a bird doesn't learn how to fly by staying in the nest. Přesně tak. Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Whee! Nice to get above it all, isn't it? Ty vole. Ale jsem to rozbil. Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back. Trošku se s tím ještě peru. Trošku se s tím ještě peru. Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. Wow. Dobré. Přistát. Dobrý. Pohodka. And where have you two been? Trošku se proletět. Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my Ale instructions. no tak. Mr. Clopton, I'm disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. Sami průsery mám v té škole. Hey. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. No vidíš, tak to bylo v pohodě. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. Ničeho nelituji, přesně. Pojďme to trošku. Když už se to... It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. Tu porazím. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I'll have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Dobrý, jdeme si koupit koště. To je jasné. To je jasná věc. Máme dokončenou výzvu. Myslím, že potřebujeme nutně koště. Hele, výzva. Pojďme, byla tam výzva dokončená, úkol, koště, to bude určitě, hele, hlavní úkol zase, legendární výstružená výstroj, to zní dobře. Kde ji zase mám?
To je zase jenom jako vzhled, ty vole, nebo co? Já už nevím, ty vole, co je co. Už nevím, co po mně chcou. Co jsem to dostal? Jo, nový vzhled, jasně. Dobrý. Tak jo, vystružená výstroj. Dobrý, tak si to aspoň dáme. To je jenom vzhled. Jo, chápu. Většinou tam jsou to. Hele, můžeme sundat kapuci, nasadit kapuci a tak dál. Přemožitele pavouků, hele, tyjo, to když si tam dáš brnění, jo, tak to ne, s tím nebudu běhat, že jo, po tým nikde. Melinův plášť zní ale kurva dobře. Merlinův plášť zní kurva dobře, ten si nechám. Já tady jde ten oblek, jo. Oblek, vzhled. To je ono, legendární vystružená ta. To vypadá fajn. I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Good day to you. I require assistance with a delivery and thought you might be interested. Please visit me at J. Pippin's Potions if you'd like to earn a few coins. Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Já nepotřebuji koště hlavně. Já teď potřebuju koště, doufám teda, že už můžu teda. Ve stínu krypty, to mě naučí Confrigo, co je Confrigo? Hej, tady má spoustu nových těch. Komnata by byla docela dobrá. Vyvolávací to, tyba, co to mám zač? Vyvolávací kouzla, to by taky šlo, no. Dáme tady tohle asi, ale já chci každopádně koště. Mlčení nechci, já chci koště. Hele, asi se tam vydáme nějak a uvidíme, no. Budeme si už moc koupit? Já nevím, jestli to není moc jako třeba brzo. A když už jsem měl tady školu, ne, tak sakra. Pojďme spát do prasínek, kde mají košťata, ty vole. Ty mají nějak hodně na sportovní potřeby, no, že by to bylo sportovní potřeba, nevím, ty vole, kde podávají košťata. Chov a zob. Náves, vole, medový ráj. Ale nevím, jdeme se sem podívat a uvidíme, třeba něco najdeme. Kdo nám to říkal, že máme jít? Jedno jisté, máme tady nějaký truhličky ještě k objevení, takže jdeme na ně. Aha, zamčeno. Budeme potřebovat cash určitě. 49, čorovat v prasinkách tady. Aha, tak tady se nedostaneme do toho baráku, no nevadí. Ale já rád chodím ve stealthu. A nebo. Čau.
Jdem se podívat teda do toho shopu, tady do toho. Tam mají hůlky. Někde to můžou mít. Skripta, svitky. Máme ten vedlejšák. Tak já nevím, no. Tak já nevím. Kde mají hůlky? Teda ty košťata, ty vole. Kde kopím koště? Počkej, já se musím podívat, to musím zjistit. Jo, to jsou ty sportovní ty, jsem byl dobře. Jsem tam dobře byl, tak pojďme ještě znova. Kde mají ty sportovní náčiní, ty vole? Tady to bylo, ne? To je u 3 košťat, to není ono, vole. Že tu nepředměty, vole, počkej. To je, vole, divný. To je divný. Tady jsou, no, paráda, jdeme tam. Bych se rozlídl, tady udělal jsem možná líp. Tady bych to asi našel, tohle bude ono. Dobrý den. New face, wonderful. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. Hi, welcome. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. No, hele. You said disrupted trade routes caused you to close Spintwitches. Terrible it's been. Trade routes reported as unusable. Evidently criminals are overtaking roads, threatening hamlets. I can fly safely almost anywhere, but you try flying with an inventory of brooms on your back. No easy feat. Right then, back to work. If a particular broom takes your fancy, just let me know. Do you mind sharing more about your brooms? I have a passion for them. Every detail of every model. Take Wind Wisps, well known for their quality ash handles. U-weavers are rare because some fear flying them, likely to do with the U-wand's darker reputation. Then you have the Ember Dash, known for its handsome appearance. Working with brooms every day makes me practically giddy. It's one of many reasons I cherish running this shop. Hlavně něco rychlýho, že jo. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. Jak moc budu muset krást, abych si koupil pořádný koště, co? Mám 3000. Jo. Mám 3 táci a koště tohle stojí, 2 táci stojí koště temného blesku, to zní dobře. Hej, za 2 táci, to zní velice zajímavě. Oni víte, hej, tak ty vole, já koupím ta nejlepší koště, co tady je, ne? Co? O černé magie, ty vole, já nevím, ukáž náhled koštěte, jak to koště vypadá. That item is of the highest quality. Nevím, co, jaký mám vzít koště? Je to jedno, jsou všechny stejně rychlí, nebo ne? Počkej. Aha.
Aha, design. Výkon je na základě, jo, základ je stejný. Stejnou rychlost ovládání, takže se mezi nimi nemusí rozhodovat. Aha, takže tam je to jedno, to je jenom vzhled. No tak to je pak easy, že jo, pak nemusím řešit, vemu to nejlevnější, tyjo. Tady za 6 kill. Vole, ukáž tady to, tak to vypadá. That item is of the highest quality. Všechno je jasně highest quality, to vím, to vím. Tady to má dokonce i to je nákladní, tyjo, ještě, to je... Počkej. That item is of the highest quality. Tohle se mi líbí, zašiš, toto je hezký. Toto se mi docela líbí, tady tohle. Tohle vypadá dobře. Do tohohle z toho půjdu. That item is of the highest quality. Tohle z toho beru. Jinak stojí 600 všechno, takže dobrý, jdem tady do tohohle. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Paráda. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, vylepšení určitě, nějaký tuning koštěte by se hodil. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? No, jdem se podívat, počkej. How long have you had a passion for brooms? Since the moment I saw my first Quidditch match. Seeing flyers maneuver the way they do. Oh, some people continue to have their doubts about me and my ideas. I hope that won't dissuade you from helping. I know I'm onto something. Why do you need me to report to you on this broom flight? I did try to get Imelda to help, but she has some flying habits and quirks that made her difficult to collaborate with. I need a flyer with no bad habits and the knack for flying. Your classmate Everett said you're a natural on a broom. He's forever in here studying the newest models, almost as passionate about brooms as I am. If your rumoured talent for flying can help you beat Imelda's times, then having you assess the broom will be invaluable. Sounds as though you took Kagawa's class. I did, but my focus on the technical elements of brooms rather than the art of flying drove her mad. She thinks it fitting I run Spintwitches now. I don't reckon either of us ever pictured me batting away bludgers for the Cannons or Puddlemere United. And I find a certain satisfaction in winning over the naysayers who think I may be too young to run this shop. With your help, I can continue proving myself the most knowledgeable purveyor of wizarding sporting goods around. That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. Slevičku, jasně, slevičku chceme, že? Nechci slevu zadarmo. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Tak slevičku chceme. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. Tak jdem překonat nějaký čas. Počkej, co je tady? Si půjčíme něco asi? Dobrý. Can't help but admire Mr. Weekes' enthusiasm. Tady nakrademe víc jak za těch 6 kill. Revelio. Dobrý, no. Tak jdem. A kdy můžu lítat, nebo počkej. Kde můžu použít lítání, hele. Počkej, jak můžu lítat? Je tady nějaký ten na to spell nebo něco, jako, nebo jak to tady funguje.
Jak to tady funguje? Tady se asi nesmí lítat, nevím. Do oblasti, která umožňuje létat, výborně. L1 a koště a jedem. Ne, počkej. Jo. To byla bezletová zóna tamto, paráda. Vyzkoušíme pomalu napřed, na něj najedeme. Hezky ho otestujeme. Trochu nabereme výšku. Vyzkoušíme klesání. Ukáž, trošku to rozjedem. Vezmeme za to. Dobré. Trošku. Dobrý. Paráda, nějaký ten manévr. To je v pohodě, stoupáme. Ty vole, brnkačka, úplně nejlepší. Proletíme to durch tady. Proletíme to durch, ty vole. To jsem málem rozbil. Nazdar močky, už jsem tady. If it isn't Slytherin's newest broom talent. Wow. Jak z toho slezu, ty vole. Nevíte, jak z toho slezu. Jo, takhle jasně. Dobré, pohoda. Jdem pokecat. Hello, Melda. Albie Weeks sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton? Zníš žádlivě. Seems someone's jealous of my skills on a broom. Me? Slytherin Quidditch captain. Jealous of you? Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You can't be what passes for Slytherin these days. Pfft, ragged old hat's dropping its standards. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Slytherin. O jaké závody se jedná? O co Can jde? you tell me more about these courses? Stalling, fifth year. Fine, I'll humor you. This course demands focus. Requires you to anticipate speed and height before every turn. The others test stamina. 3 courses in all, built ages ago by former students. Since Black cancelled Quidditch, it was these courses or nothing. I made them popular again. Got the whole school hungry to compete. So, let's see what you've got, 5th year. Pojďme na to. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Tak si věří, ale teda nevím. Vím. Ty vole. Jedu. Jedeme bomby. Made it! Now that's more like it. To se či takhle držel. Success! Jako chce to trošku čas si to osvojit, to takový. Jako dobrý, ale nejsem si tam vůbec jistý. This is rather fun.
Už jsi zkoušel, Storme? Jak ti šlo lítání? Prudká točka. Ještě ne, OK. Made it! Cíl, pojď, dělej. Ty vole, úplně hravě. Made it. Did anyone else see that? Dobrý, máme tam vyřešeno. That's not... You must have cheated, you... Oh! Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Tak. Nechci tvůj respekt, vole, počkej, vole. Nechci tvůj respekt, nechci svůj respekt. I don't want respect from the likes of you. All you do is insult people. Přesně. You and everyone else need to get a thicker skin. Anyway, I'm moving on to the next course. It's near Irondale and offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. Dobré. Jdem vyzvat další, uvidíme, no, snad se to nějak jako pořeší. I suspect Mr. Weeks will be glad to hear how Jdeme za ním zpátky. Jako mohl bych se tam portnout, že jo, ale proč? Když můžu letět. Jo, tohle má takový jakože nitro boost, jasně, už to chápu, Teď už konečně se dostanu všude a začnu plnit ty Merlinovy zkoušky. Je to jejich slavná bezletová zóna, co? A je ta tady, vole. Jo, já se tam nedostanu takhle, jo, chápu. Až mi to pořádně vytuní. Pořádně vytuní to prostě. Oh, you're back! With something to report, I hope? Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Reyes must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and is wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. Why would anyone doubt your ability to upgrade brooms? Oh, you'd be surprised. People get set in their ways, worry that fiddling with what's working fine will somehow ruin it. Those people don't appreciate the sense of freedom that comes with quality broom flight, nor do they appreciate all that's involved in the creative process. I have a friend in Rome runs a shop like mine. Says it's worse there. Of course, they do nap in the afternoons from what I hear. And where would we be without enhancements? I mean, if Elliot Smethwick had let the naysayers get to him, we would never have had the cushioning charm. I don't listen to them. As well. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon.
How to address the issue of altitude? Mám to už tady vylepšený, nebo nemám, nebo jak to teda je? Hele, košťata, asi jako můžu dál koupit tady ty ostatní košťata, to chápu. Hele, tady mám ještě nějaký věci, které musím nějak identifikovat nebo něco. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Zkouška letání hotovo. Což je jako pohoda, ale vylepšení to asi ještě nemám. Tak, podíváme se na ty úkoly teda další teďka, jo. Ještě to musím na ten souboj tamhle. Počkej, kde to je tamto? Co jsem to dělal? Co to hledám? Počkej, to jsou ty ve výzvách, nebo kde jsou ty Merlinovi ty zkoušky, jak to najdu, ty? Nevím. Jo, tady. Ale jak je najdu? Tam byl ještě na tu úkol, že udělat 2, tak já to musím v úkolech najít. Byl nějaký vedlejšák asi. Hlavní úkoly, domácí úkol ne. Vedlejšáky. Já to tady nemám. Tak ne, tak to bude někde... Kde jsou ty? Jo. To není v úkole, musím po mapě hledat. Aha. Tak to jo. Tak to budu muset hledat, no. Tak se jdem trošku proletět, no. Máme teďka konečně tu volnost. Tak se jdem podívat. Jo, počkej, máme tady tohle přece. Revelio. Máme Revelio, to nám pomůže. Hele, dívej se, to nám krásně ukáže, kde co jako je. Znači pavoucí, ty vole. Tohle vypadá, že by to mohlo být ono. To je ono. Konečně doma, super Maro. Tak já jdu chystat pomalu let, ne, tyjo. Ještě si na malinkou tu. Tak, co po mně chceš dneska? O co jde? O co asi teďka jde? Máme tady šutry. Levioso.
Je to boží, Rody, fakt je to bomba. Fakt je to normálně bomba. To jako, počkej, to mi to pomůže určitě. S něčím. Počkej, tady jsou nějaký misky a něco tady je, ne? Tak já nevím. Spíš na těžbu tady toho. Zapálit? Hele jo, možná pomůže zapálit. Zkusím to, děkuju. Incendio. Taky asi ne, no. Tyhle, co s tím provedem? Není, Rody, je to za 21 Eček na Steamu teďka, nevyplatí se to ani stahovat. Levioso. Expelliarmus. Bombardo nemám, to seženu kde, tyjo? Kde seženu bombardo? Levioso. Však byl, co Black Ops sama to. Ty vole, nemám bombardo, ale počkej, tady jsou nějaký potvory. Co tam je? Co je za potvory? Temný kříženec. Pojďte. Co, jak seš debil? Ty bylo dobrý, že to na poslední chvíli jim to dává docela dobrou damage. Paráda. Jo, Maro, podívám se. Podívám se. Přenést kouzlem ty... motýlí, děkuju za radu, no, paráda. Děkuju, Maro, díky, super. Jo, máš pravdu, to bude tady toto, no jasné. Vystupuju a jdeme toto pořešit. Takže, dobrý den. Motýlí... Ne, počkej. Jo, počkej, oni možná půjdou za světlem, bych řekl. Já bych řekl, že oni půjdou za světlem, ty motýly. Takže si to tady... Pojď, Lumos. Yes! Yes! Pojďte. No, paráda, dík. To je jízda. Super. Merlin himself would be proud. Nádhera. Jo, díky, Mase. Ano, přesně tak, Maro, asi jo. Asi to bude ono. Dobrý, máme dokončenou zkoušku. To znamená, mám tady další nějakou odměnu ve sbírkách, ve výzvách. Merlinovi ty, ne, to někde bylo, úkoly, ne, tam byli Merlinovi. Nebyli, asi ne.
Mám za to, že jo, a to asi nevadí, no. Tady jo, bylo to tady, hele. Rozšíření inventáře, jo, to je přesně ono. Tady to je potřeba si dát. Potřebuji na další inventář. Chci mít velký inventář. To právě teďka chci jako udělat, abych měl větší inventář. Inventář pořádnej. Takže, kde je další Merlinova zkouška, co? Revelia. Ještě mi. Tady před náma je něco. Hustý, že... Here's a pleasant surprise. Hustý, že mi tahle super hra, tyjo, tak dlouho jako to, no, se mi odolával docela. Ale to jako fakt, je to fakt jako v topu. Tak. Ty máme nějaký... No, jako já myslím, že když si vezmeme, že když si vemu tady koště. Ne, to není ono. Co je součástí této zkoušky? Koukneme se. Co je součástí této zkoušky? Možná jo, vymlátí tady ty veškeré tady ty věci. Jo, dobrý, hotovo. Výborně. Tak to bylo easy. Tahle byla mega easy. Tak to se vyplatí je dělat, no. A někdo jde po nás. Jdem pryč. Revelia. To jsou další zkoušky. Já začal hrát, když to vyšlo, měl jsem ještě k tomu covida, tak to je výhra, měl jsem na to spoustu času, že? Potřebuji víc tady těch lístků, že, na to. Já myslím, co je to za potvory? Ty vole, do hajzlu. Jsou nějaký potvory hnusný. Pak to tu máme. Vejce, popelčí vajíčka, dobré. To je tolik obsahu. Tolik obsahu, co tady jde jako dělat. Jo, čeština, to je pravda, ta čeština dělá jako hodně. Ta čeština dělá opravdu strašně moc. Asi nebude ten pravý úkol. Ty vole, tam je druhý, aha.
Počkej, jsem se kryl, kurva. There's a victory that came none too soon. Další pavoucí, tyjo. Ale co máme dělat teda tady? Co teďka tady s tím? Oheň je účinný na pavouky. Jo, já jsem je pak spálil. Močky jedny. Musím si lektvary taky dělat. Taky lektvary se musí konečně odemčit si to a dělat ty lektvary. Když nekupuju, že jo, pak zbytečně. Co máme tady dělat? Počkej, já použiju tohle. Nějaký lepší brýle. Ty vole, dobrý, ne? Tak tohle sice byla legenda, ale tohle je jako lepší. Merlinovy zkoušky jsou docela jako prdel, no. Víš pořádně, co máš tady dělat. Jako objevili si kolem toho ty malý chujoviny, ještě je rozvíjet nevím, jako, ale nic, co mě napadá, je prostě je zničit. Čau, Jerry, ahoj, ahoj. To je asi blbost. To je asi blbost tady tohle ničit. Rozhlídneme se po okolí tady. Co bychom tady tak mohli udělat? Ty vole, musíme valit, no. Kolik je, kolik máme? Tak musíme vyrazit, co, Máro? Na Madeiru, kurva. Už na to vlítnu. Jo, tam je nějaká koulové nahoře. Koulové nelžou. Kouli shodím dolů. A bude se vidět. Ukáž. No, tak běž. Ne, nechce žít koule dolů. Nechce. A počkej, když ho zvednu. To nezvednu ani náhodou. Oboje naraz asi úplně ne, to nezvládne, hele, to úplně. Prdele. Asi ne, no, počkej. Toto ne. Ale se zabiju ještě tady pádem z toho. Pojď, tahej. Rodí to neřeš, ty vole. To jsou ptákoviny, to jsou zase ptákoviny, rodí, ty vole. Tahej. Asi nebude úplně ono, ty vole. Však nezabijím stream, protože zabíjel stream rodí, ty vole. Jako to je píčovina. Tak to tak dělej, já to tak nebudu dělat. Tak nebudu dělat. A co kecáš? Rodí, ty vole. Smeleš. Sračky, to je hrozný. To je strašný.
dělej, já to najebu. To zhodím. Já nevím, jestli to mám zhodit nebo ne, ale tak na tohle asi prdím teďka. A jdeme lítat, no. Madeira čeká. Jo, já to uložím. Já si to jdu uložit, protože budu potom pokračovat určitě. Já chci s Marou zalítat, že jo? Mara, ty vole, to nemohl se mnou pořádně to. Chci zalítat a máme v plánu Madeiru, že jo? Takže jdeme to testnout. Napřed testnem asi má scenérku Madeiry. Já musím tam napřed naběhnout, jestli scenérka funguje v pohodě. Ať tam neletíme, víš co, a nezjistíme, že je to v prdeli, jo. Aby jsme nezjistili, že tam je potom problém, tyjo. Hele, jdu na to, jo, jdu na to. Jdu na věc, jdu to tady přejmenovat teda na hej, tak se to sekne, tyjo. Jdeme teda na Madeiru, poletíme. Krásný let, jako bude stát za to. Poletíme asi, hele, poletíme asi tím, ne, Airbusem, co? Fakt, jo. Ty vole. Navíc to, na Hogwarts Legacy nemáme kartičky, tam lidi chtějí hrát kartičky, nechtějí se čumět na stream jenom, že jo, oni chtějí hrát karty, to je důležitý, tyjo. A jdeme na to. Microsoft Flight Sim. Tyjo, asi jo, počkej, ty pojedeš, ty to poletíš ATRkem. Ty to chceš letět ATRkem, ty blázne. Odkud to poletíme? Z Prahy, ne? To poletíš, vole, dlouho. Jo, Boeingem poletíš. No tak, ty vole, ty poletíš Boeingem, jo. Ty vole. No tak, jako ostatně, proč ne? Tak já asi taky, no, teda. Jako když jinak nedáš, tak já taky Boeingem. No. Lidi v chatu, Boeing nebo Airbus? Poletíme Boeing nebo Airbus, co chcete? Ne, ATRkem nepoletíme nikdo, ale Boeing nebo Airbus poletíme. Má tam být nějaký ten, počkej, je tam něco... Dává se tam něco do toho. Nechci dělat anketu, mi stačí, že to napíšete do chatu lidí, tyjo, to je v pohodě, stačí, že umíte psát do chatu, ne, masakr, nebo už neumíte, nebo jak? Stačí napsat do chatu, nepotřebujeme dělat anketky, na anketku kašlem. Ty vole, chcete komplikovat zbytečně, tyjo. Se jenom zeptám normálně, tak jako. Jdu si dolů pro jídlo. Dobře. Je potřeba to trošku toho. Stačí napsat. Madeira, tady to máme. Je tam něco, dává se něco special, asi nedává. Prostě tam jenom zaletíme z Madeiry, dobrý. Nebo na Madeiru teda. No. Tak. Takže tak, no, dobře.
Takže 737-800, jo. Já jsem vlastně neskoušel ten novej ten, že jo. Já ještě zkusím, jestli náhodou nebyl nějaký hotfix, nějaká ještě aktualizace, ale myslím, že ne, že to mám všechno v pohodě. Please first update OC2. Tak to je docela v prdeli. Uvidíme, snad to bude v pohodě. Počkej, já to tady nemám, ale možnost. Mám tady z Prahy, nebo odkud to tady máme? Odkud se tam dostaneme? Odkud se tam dostaneme? Že tam bude Jo, jdu na Discord, určitě jdu. Já jsem ve streamu, když tak. Čus. Čus. Je tam z Prahy? Tam by se mělo z Prahy dost. Je tam, jo? By se tam mělo letět. Tak to bude v pohodě. Tak to bude v pohodě, jdu se na to podívat. Jestli to tam máme, tak jo. Jo, máme tady pohoda, Madeira, tak, book flight. Tak, poletíme to jako tady, QS, jasně. Dispatch. GSX, asi tam bude všude GSX. Dělej. Dispatch. Madeira. Co je? Dispatch. Jo, tady musím vybrat let, to je dobrý. Pohodka, option. Tak, dáme si 737-800. Tak jo, bereš Boeing. Jo, vemu nakonec taky, no, takže uvidíme. A vemu OK, ty vole, OK, ty vole, ty vole, čím jsem letěl. Jo, to je jako dobrá jako registračka. To je vole, registračka jak svíně, OK, ty vole. Pak ti přiletěl letadlo, vole, OK, ty vole. Kurva, vole, čím to letíme? Ok, ty vole. To je super, tyjo. Dispatch. Takže letíš takovou výzvu. No, Lukinos, čau, poletíš s náma? Poletíš taky? Co?
Dispatch Via Simbrief. Tak, pojďme si dát tady to PMDGčko, doufám, že to bude v pohodičce. Leadwerky, Smartwings, a tady mám to VI a to je fuk, to nevadí. Poletíme, já napřed musím zkusit, vidíš to ještě. Jak to je lepka? To je malorka, vole, kurva, jakou to má tu, vole. No. No, ty vole, moment, to musím najít, vole, to Madeira, vole, kurva. LPMA, tak, já jsem si to přehodil, LPMA. A lepa je to, no. LPMA, tak. Kouknu se dál napřed na tu, jestli funguje dobře ta scenérka, no. Ty vole, tam je lidí. Nechce to podezřele dlouho, ale jako načítat, jo, tam na tu. Jo, to bude načítat dlouho. To bude načítat asi dlouho, no. Máš odlítám dneska 13 hodin letu, už mi z toho je B, takže dávám oddych. OK, super. OK. Jo. No po včerejším failu, tyjo, přistání v Praze, tyjo, ale v Praze, kurva, já jsem to přistával. V Praze, no, tak to bylo hrozný, tyjo, přes 500 přistání jsem dlouho neměl, tyjo. Oj. To bylo jakýsi divoký, no, ještě go around, to bylo jako, až tak? Takový divoký to bylo. No, úplně se to celý rozbilo. To byl průser jak svině. A, scenérka funguje, za to může být tak chat, takže to je jasný. Rozhodně. Scenérka funguje. Jo. No, aspoň mě teda. To vyzkouším. Co potřebuju? Volontu. Ten Pegasus. Kurva. Chci tady trošku vymotat. Jestli mi to spadne, vole, tak to všechno můžete vy. Tak. Jako ten Hogwarts Legacy mě mega baví, kurva, to je tak dobrá hra. Tak boží hra. Tak třeba tu se hodím. Hop, fly. Tak, zapínáme. Mě totiž ještě hajzlí včera normálně, si to představ. Mě tam zase hodili, vole, mě degradovali z kapitána, já jsem byl úplně v hajzlu. Takže prostě velký špatný, tak to bylo go around jak vyšitý. Jsou parchanti, co? V tom chatu. To jo, jsou to svině, ale to je jasný. To jsou dobrý, vole. Dej jim karty, vole, a oni ti to úplně rostou. Dej jim možnost a rozjebou ti to. Jo. Tak. Jo, Lukinos, víme o tom, že vychází 380. To o tom víme. Samozřejmě, to je velice sledované. Takže jo, no. No. Tak. Počkám, až to načítá to dlouho. Jo. No, spustím logování a zatím se aspoň najím, jo.
Tak. Pak musím do Prahy teda ještě no, zpátky se portnout. Jo. Ty vole, tady to je nějaký ostrý. Ty vole, dobrý no. Vypadá to pěkně, scenérka, tyjo, tady. Ty vole, ty to někdo posadil zrovna. Teď to tady někdo posadil právě. Já ještě musím hodit na streamu taky název na YouTube.